Takže čau, vítám vás u prvního vlogu a tenhle vlog bude o tom, že mám boty. Pustíme boty. A jsou z Deichmannu. Tam mají celé hezké boty. No a ty boty vypadají asi takhle. To je jedna bota. Na pravou nohu. Stále 300. Kupoval se to v Náchodě v Deichmannu, stojí to taky tam myslím, že i tako a u Kauflandu to je. A jsou fakt boží, dejme vždycky. Ale máme až podzim, zima a já takhle to mám. Takže bych tam mohla tahání. Vytahám tamto takže tohle je asi všechno a děkuji vám vy, dejte like, dělejte a uvidíme se dalšího vlogu.